fantastic enthusiasm we have for Formula One here in the United States of America. And it's an enthusiasm born from generations of memorable Grand Prix racing. Bruce McLaren took his maiden victory at Sebring way back in 1959, and John Watson's 1983 victory at Long Beach, well, that still holds the record for the lowest ever starting position for a race winner. We're racing today then in Travis County, Texas, around the 20 corners of the wonderful Circuit of the Americas. We'll be reaching speeds of around 200 miles an hour, and there are plenty of good opportunities to pass, especially through the two DRS zones into Turn 1 and a very long back straight into Turn 12. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Force India. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's Ferrari in pole position then, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Ricciardo, Lewis Hamilton, and Hülkenberg, Perez, Leclerc, Sainz, and Esteban Ocon, Alonso, Gasly, Kevin Magnussen, and Grosjean, Ericsson, Hartley, Valtteri Bottas, and Lance Stroll, Van Dorn, and Sergei Sorokin rounds off the grid. Late into one because of the incline. It's a slow corner though, so make sure you stay out of trouble. Good luck. Zdravím vás, já jsem F260. To bude stát. Je ten zvuk nahrávaný? Byl bych pěkně nasadný, když ne. Když zvuk jde, ale obraz nefunguje. Už by to tak mělo být každou chvíli. A teď. Zdravím vás, já jsem FG61 a dneska vás vítám u 18. závodu 6. sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Nacházíme se na texaském Austinu, kde se minulou neděli jel závod IndyCar a překvapivým vítězem se stal Colton Herta, syn Briana Herty, a stal se tak novým rekordmanem jakožto nejmladší vítěz, který kdy vyhrál závod IndyCar. Každopádně to keců o IndyCarách, je tady Formule 1 šestá sezóna. Ty vole. Hlavně nesmí Vettel kontakt! Mezi mnou a Vettelem, a víš, že to Hülkenberg. Tamhle vepředu bojuje. Dvojice Red Bullu Ricciardo a Verstappen. Tak musí se bránit útokům Nika Hülkenberga. Jsme na konci prvního kola. Pole position jsem nedokázal využít.
tady, takže ještě první stáčce, která je do kopce, která je na vrcholu. Po startovní rovince to stoupá nahoru a od první stáčky to klesá. Ricciardo nečekali na 31.051 a připravují mi pit window, budu na supersoftech. Potřebuji se přiblížit aspoň do rozestupu jedné vteřiny na Maxe Verstappena, což se mi asi nepovedlo. Ale ano, povedlo. Já mám DRS na rozdíl od Maxe Verstappena, jenže na útok to v žádném případě ještě není. Zajdu do boxu až teď okolo dříve. Tradičně. A jsem si jistý, že zafunguje německá režie, která nařídí Hulkenbergovi pustit před sebe svého krajana a vyzývatele v boji o titul Sebastiana Vettela, mého týmového kolegu. Mám opět DRS-ko. Tady jsem to chtěl zkusit. Tak, jsem v boxové uličce a mechanici se už jsou připraveni. Pistop jsem zvládl bez problémů, můj tým padá pochopitelně na úplně poslední místo.
nastrojených pneumatikách, které jsem už asi dokázal zahřát, jsem teď dojel Sergeje Sirotkina, který musí do boxu. Sirotkin zůstává na závodní dráze. A nikdo nezajel do boxu. Užijte mě tady. Sirotkin hodně zdrží a žlutá. Někdo odstupuje. A je to Carlos Sainz Renaultu. Pojďme se na něj podívat. Na žlutý vůz se startovním číslem 55. Tady ho máme. Zase technika. A virtuální safety car. Vyberte si ten odstup stále nezmění, tady jsme teď mohli vidět. Ostavený Renault Carlose Sainze, který je tak prvním odstoupivším. A vedle si vtá bude končit. Můžeme zase závodit naplno. A první si v boxech. Mezi nimi je i můj týmový kolega Sebastian Vettel. V boxech Lance Stroll. A já se dřívější zastávkou dostanu před Verstappena nebo ne? Kontakt! Všechno tam ještě sleduje Sergej Sirotkin. Teďka už prostě musím tlačit. Ještě musím tlačit pro případ, kdyby se někdo pokus zvládl ten overcut. Ricciardo v boxech. A do boxu zajíždějí už i ti poslední, kteří ještě nemají svůj pit stop na svém kontě. Zdál jsem teď svoje nejkeší kolo. Ricciardo tam nakonec předenost stihl. Již je teď. Zapínám chudoucně z paliva. Teď už musím šetřit palivo.
Tak za Tichohom by si jsme jeli pro 18 bodů. Zatímco Vettel, ten je uvízlý za Lewisem Hamiltonem z Mercedesu, který jede na čtvrtém místě. Vettel pátý, by bral bodu jenom 10. Takže bych jen teď 8 bodů zvýšil náskok, ale Verstappen náskok bude za ní křídlo a půjde po mně, je kontakt. Palivo na 5 kol. Teď jsem zmrabl tu 11. stáčku a Verstappen má lepší rychlost. Ale je tam taky kontakt. Verstappen má teď skopené za ní křídlo. Já se s ním tady prokřížím. Verstappen je teď můj rival. A už nás dojel Lewis Hamilton. A Verstappen zase musí bránit útokům Lewise Hamiltona. Ale zdá se, že Hamilton Mercedes se teď dostal do skvělé formy v té letní štaci. Bude co se doslova celý Mercedes protrápil tou první polovinou sezóny, kdy byli až na 9. místě v pár konstruktérů. No ale zatím se této kamery týká si pouze Hamiltona, Valtteri Bottas ten jezdí zase jako tradičně to hluboko v poli, mimo body. Tak už to Verstappen zase chtěl zkusit, ale Hamilton je na něj stále nalepený. Ale diví se, že to, co zvládá Hamilton, nezvládá Valtteri Bottas. Oba mají stejně špatné auto, ale oni už se můžou jenom zlepšovat. Jedenácté kolo ze 14. Daniel Ricciardo si s velkou pravděpodobností dojíždí příští pro dalších 25 bodů. Jemu už jde pouze o celkové třetí místo a on se teď asi zajímá o souboj mezi ním, svým týmovým kolegou Maxem Verstappenem a Sergem Perezem z Force Indy, který je asi stále uvízlí za Sebastianem Vettelem, nebo je to Ocon,
Každopádně Verstappen měl lepší výjezd z té 11. zatáčky. Spouští zadní křídlo, Hamilton má také spuštěné DRS-ko. A Perez to ještě chce zkusit na Vettela. Už jsme v 12. kole ze 14. Verstappen má opět skopené zadní křídlo. Já jsem ubral plyn a nemusel jsem vůbec. Ale opět nabízím Verstappenovi slipstream. Jdu do defenzívy. Kusí teď využívat slipstream, který mi on sám zase nabízí. A kontakt. Kolik se Maxem Verstappenem. Verstappen padá pořadím dolů. Kvůli mé obraně. Že kvůli obraně z mé strany. Jože tím, jak se Verstappen propadl, tak to přišla zase lepší zpráva pro Sebastiana Vettela. A Hamilton má opět sklopené zadní křídlo. Hamilton chce druhé místo. Takže teď se mu ujel a to chce využít jak Vettel, tak Perez, tak i Nico Hülkenberg. Hülkenbergův týmový kolega Carlos Sainz je zatím jediným odstoupivším z dnešního závodu. Měli v tamhle těch místech to odstavil. Zase projížděli jsme tím. Hamilton se musí bránit útokům. Ze strany Sebastian Vettel, který to zkouší venkem. A Vettel se zdá se posunul na... Nebo je tam ještě Hamilton? Na chvíli byl Vettel třetí. Čili na pozici, ze kterého do dnešního závodu odstartoval. A Ricciardo už je v posledním kole. Teďka potřebuje, aby Hamilton zdržoval za sebou Sebastiana Vettela. Ale už je za ním i Perez. Aby toho využili jak Perez, tak Hülkenberg. Ale pak je tam také jedno Toro Rosso. Až osmý by měl být Max Verstappen. Pak je trochu mezera a za osmý Verstappenem bitva o poslední dvě bodované pozice. Hamilton se chytl mého slipstreamu.
Ricardo ještě se za tím nejtěžšího kola dojíždí do cíle na prvním místě. A je to tady. Nájezd do poslední zatáčky, výjíždím z poslední zatáčky. A přijel se si pro 18 bodů. Nebýt mé šílené obrany s Verstappenem, mohl by být ten náskok ještě větší. Ale Red Bull si už prakticky s velkou pravděpodobností uhájil druhé místo v pár konstruktorů. A Christian Horner se raduje stejně jako tady vítěz Daniel Ricciardo. A Hamilton je po Singapuru zase na svých vítězů. Už je vidět, že se Mercedes zase zvedá, tady Sergio Perez za Vettelem dojel na pátém místě, Vettel dojel čtvrtý a získal jsem náskok asi už jen 6 bodů. Opět, jak je tradičním zvykem, široký úsměv v podání Daniela Ricciarda. Já tam také stříkám. Česká, australská a britská vlajka. Tak první pětku už jsme viděli za pátým Perezem, šestým Nicole Kemmer, sedmým Pierre Gasly, osmým Max Verstappen, který nakonec dokázal alespoň zachránit osmé místo. Devátý Kevin Magnussen a Esteban Ocon bere jeden bod. Mimo body Fernando Alonso, Brandon Hartley, Romain Grosjean, Valtteri Bottas, Marcus Ericsson, Lance Stroll, Stoffel Vandoorne, Sergej Sirotkin, Charles Leclerc a Carlos Sainz jako jediný nedojel do cíle. No, v poháru Jesus se dvojice Red Bullu zase vyměnila. Ricciardo navzdory svému těstí už také nezasáhne do souboje o titul. Takže si to rozdám pouze já a Vettel. 9 bodů rozdílu. Hamilton se bronzem posunul před Romaina Grosjeana. A dál nic, jak v poháru jsou taky v poháru konstruktérů. Ještě se bude hodně bojovat o třetí místo mezi Force Indy a Renaultem. No každopádně tohle je všechno z dnešního dílu. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.